skladba asi naše, no jo, vlastně je, nejnovější, co jsme naskoušeli. Dokonce tady kytaráky naskoušel asi hodinu před tímto vystoupením, takže uvidíme, jak mu to bude. A skladba se jmenuje Desertér. Yeah.
kterým jsi podával ruku. Neteklo krve dosti, dá se hlavě své. Už teď ztrácí, už stává se. Jak může někdo poslat ostatní do hloupé války, co sám vymyslí? Jak můžou oni hloupě následovat rozkazy druhých, co posílají umírá? Desarter, novinka.